regionálních prezentací se zúčastňujeme zejména proto, že, jak se říká, z Prahy se biznis neudělá. Chceme být tam, kde podnikatelé reálně jsou, kde reálně probíhá výroba, kde reálně probíhají inovace. A platforma CzechInno nám k tomu dala příležitost a proto se snažíme i tady přímo v místě zjistit jednak, co podnikatelé chtějí a potřebují a jednak jim vysvětlit, co by pro ně mohla v tomhle ohledu udělat komerční banka. Jsme velmi rádi, že jsme mohli přivítat nebo nějakým způsobem se podílet na organizaci přednášky Lid versus roboti. Takže jsme velmi rádi, že něco takového se tady u nás může konat a doufám, že takovýchto akcí bude víc. Technologická agentura České republiky výrazně podporuje aplikovaný výzkum a také proto spolupracuje s CzechInnem na kybernetické revoluci, protože ta realizuje sérii seminářů v regionech a to je pro nás velmi důležitá část.